Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího vlogmasu a dneska tady máme konkrétně 23. vlogmas. Faktem je, že jsem na dnešek měla připravený úplně jiný video, ale my už jsme dneska měli tak nějak rodinný Vánoce s přáteli a právě s blízkou, s tou bližší rodinou, ne úplně s tou blízkou. Jsme si předali dárečky a viděli jsme se a vlastně dělali jsme to, co většina lidí právě dělá o ty státní svátky, jaké jsou 25. a 26. prosince. My už tohle po dnešku máme za sebou, zítra už nás čeká jenom rodinný oběd a pak samostatná rodinná večeře ve třech. No a já jsem se dneska s váma chtěla podělit o to, co Eliška... No koukám, ježiš. O to, co Eliška dneska dostala za dárečky, protože už tady třeba 3 hodiny jako modelujeme a Elišku to strašně baví. Mě to baví o to víc, protože je to modelína třeba jako s jednorožcema, že fakt tady jsou prostě formičky, křídla a rohy prostě na jednorožce, což je něco fantastického. Ta série je takhle z Lidlu. Dostali jsme to právě od kamarádky. Já doufám, že to vidíte správně. A jsem z toho úplně odvařená a je k tomu podložka a vlastně takhle úplně tisíc formiček, který se pak na sebe, co já teďkon rozdílím. Do toho se teda nacpe modelína a pak se to takhle spojuje do sebe a pak právě z toho vydávat do jednorožce, musí být šudeliško a připevníte mu právě pak ty křídla a ostatní ty věci. Pak k tomu byl takhle váleček, ložík a takovýhle podstavce, na který se může stát. Já jsem ho tady někde. Opět je takový jakoby z lormu, ale já vám ukážu, jak to vypadá. Vidíte to správně? Je to zaostření? No prostě je to úplně... To je fantastický, takže my už tady prostě takhle 2 hodiny modelujeme. Pak to tady máme taky třeba tohle to krásné tričko s Bellou, který jsem tady viděla v Tesco a je taky od kamarádky. A má nádherný střih rukávů, no byli jsme z toho obě dvě úplně odvařený. Takže za ní samozřejmě jako úplně děkujeme maximálně. Domeček už znáte z předchozího videa, jenom jsem vám chtěla říct, že i když jsou ještě 2 roky, tak ji strašně baví. My třeba ráno sedíme v kuchyni se Zdendou, ještě snídáme, Eliška už si šla hrát a slyšíme šáj, mimi, jakože ta fantazie jí se tím vytváří a jakoby vzniká, že jo, a já nevím prostě co všechno, takže se s tím domečkem jako fakt hraje. Další věc, co Eliška dostala, tak je takovýhle Disney set, kde je teda Memo, Domino, 6 kostek a pucla a všechny to vlastně s Disney princeznama. Tady Locika, Pocahonta, Sněhurka, Popelka a ty další ani neznám a vlastně vevnitř to vypadá takhle krásně, je to celá sada, Eliška se tady hraje s těma kostkama, samozřejmě pucle neposkládá a tohle jsme ještě nestihli ani rozbalit. Už nevím, jak on si je takhle po tou kameru. Další věc, co tady máme, to dostala Eliška od dědy a je to takovýhle medě od Veltech. A uprostřed, já to teďka nechci mačkat. To je strašně citlivý. A má strašně moc melodií a slov. A bliká, zpívá a dělá prostě všechno. A i když jsem si teda myslela, že Eliška už je veliká na takovouhle hračku, jak tady na to furt kouká a chodí to mačkat a baví. Pak co tady ještě máme, a to je úplně mega roztomilý a fantastický, to má taky od dědy. Taky takovýhle autíčko, je z Teska teda, a má normálně na očích řasy, sedí v tom Barbína. A docela mi přijde, já vždycky vím, že se všechny ty Barbíny a koníci jakoby cuchají, že ty vlasy pak už nejdou rozčesat. A vypadají ty tady panenky a ty koníci hrozně, každá maminka holčičky určitě ví. A mi přijde, že tyhle ty Tesco panenky, ano, ty skopaninky ty vlastně mají takový jako mastný, že se to bude hůř česat. No ale to je úplně libový, já myslím si, že by ní mohla jako jezdit i já. Tady máme další taky koníček s takovouhle elfí výlou od šlejchu. Doufám, že to čtu správně. Nejvíc se na tom baví to, že vlastně víla stojí samostatně, koník samozřejmě taky stojí. A mají magnet, takže se pak dá s nima třeba chodit jako i takhle, což je prostě boží. No, ty tady do toho bude hrát medvěd, ještě mi tady do toho hraje televize, protože samozřejmě koukáme na vánoční pohádky, máme už takovou tu vánoční idylku skvělou. A další věc, co tady je, tak jsou takovýhle razítka, je to značka Crelando, takže taky Lidl, jsou taky ty kamarádky právě, a tam jsou takovýhle nádherný holčičí razítka,
a prostě já nevím, jestli ona letos kupovala taky mě nebo Elišce, ale jsou tam jednorožci, zámek, duha, srdíčka, dárky, další jednorožec, korunka. No, je to naprosto fantastický a fakt krásný, ale ještě jsme teda nestihli tiskat, protože jsme tady zapekaný u té modelíny. Tak to byl takový rychlovlog toho, co už dneska Eliška dostala od Ježíška, vej? Od Ježíšku z okolních měst, abych to nazvala správně. No a... Eliško, no. Eliška dostala dárky, vej, takovýhle všechny. Nejseš ani v záběru. No a je to vlastně asi tak... Mě se furt vybíjí baterka, nebo se mi to zasykává. Každopádně jsem chtěla říct, že je to asi 15 minut od té doby, kde nám odešla poslední návštěva. Je asi 6:45 a Zdenda už v kuchyni dělá, pozor, bramborový salát, prostě a řízky a vidí klobásy a prostě už je to fakt tady, je to úplně neuvěřitelný, prostě jsou Vánoce, jsou zítra a mě dneska vůbec není souzeno nahrávat, protože se to fakt furt vypíná, nebo prostě tisíc přeřiků a já nevím čeho všeho. Jdem se ještě podívat, co zde jdou do kuchyně a tím se s váma rozloučím a budu se na vás těšit u zítřejšího vlogmasu ze štědrýho dne. Tak ahoj! Ahoj! Ty říkáš ahoj? Ahoj! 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 Tak co, táto, jak to vidíš? Dobře to vidím. Jde ti to? Když mi nebudeš ujídat a pomáhat, teď mi to bude. Jsi tady ten junior vypadá moc dobře. No dále proto, já vím, že poslední. Já už ji nej nemám. Tak jenom takové dvě kostičky.